Nazdar, pánové. Jsem tady zase s GTAčkem. A ty, co se dívali naposled, schválně, jestli uhodnete, nebo oni uhodnou, co se stalo. Protože se něco stalo. Já jsem původně si říkal, že bych mohl uspořádat takovou soutěž, že ten, kdo to uhodne, že by něco dostal. Ale já nechci nikomu nic dávat, jen tak ze svýho, už jsem toho rozdal hodně. Tak vám to asi prozradím. Jen co si ukradnu auto. Když se podíváte na poslední díl, tak já jsem tu hru, respektive Let's Play jsem ukončil. A já jsem si to neuložil. A protože když jsem vypínal stream, tak jsem si to přepnul z té hry. Vypnul jsem stream. A teď koukám, no, tady mám zapnutý Steam, ne stream, tak vypnu Steam, vypnu jsem stream a najednou vidím. Ukončuji GTA 3. A bylo to v háji. Takže, čeká, tohle nevím, jestli je na čas, myslím, že ne. To už jsem minule zkoušel. Ono to je na čas, sakra, já jsem si myslel, jestli tady budu vyprávět. No, tak to jsem teda neudělal dobře, takže zase chcípnu. Začnu chcípnutím. Nástup. No a tak jsem to musel hrát znova. Takže ty balíčky s tím letadlem jsem sbíral znova. Tady mě teďka na mostě odpráskal. Udělal jsem to na poprvé, to bylo úplně jednoduchý, když už jsem věděl, jak na to. A potom jsem ještě musel udělat tuhle kanálníkovou misi, tuhle, co byla předtím. S tou sanitkou, to jsem dělal teda mnohem. Čekal, že jo, to bylo jasný tohle. To jsem dělal mnohem díl, protože tam ta mrtvola, jak mám zabít tu sanitku, tak ona z toho vypadne mrtvola, když ji pořádně zničím. A tu mrtvolu musím zničit, a ta nejde zničit střelama, to vůbec nebylo vidět předtím. Ale musel jsem ji přejet nějakým silným autem. Normálním autem přejet nešla, abych ji jako zabil a dokončil konečně tu misi. Tak jsem to dělal asi třikrát, čtyřikrát. A udělal jsem to tak, že jsem tu sanitku zničil, nebo poničil jsem ji normálně zbraní. Bazukou ne, protože když ji zničím bazukou, tak ona se spavne znova s tou mrtvolou a jede znova. Jsem ji takhle odpráskal asi třikrát bazukou a oni jezdili furt další a další sanitky. Takže zase začíná. Vydrží tohle auto něco? Neměl bych je nejdřív odprásknout. No, zkusím to ještě jednou, takhle. Ale to bych si měl vzít aspoň nějaký rychlý, že jo, tohle je zase takový, ještě se do něj dobře trefí. Dobře, najdu si nějaký lepší auto. Zkusím to rychlejší teďka. No a kde jsem to skončil? Jo, s tou sanitkou. No tak pak z toho vypadla ta mrtvola, když jsem jenom trochu zničil tu sanitku tím střílením. Sice to neubíralo poškození. Ale ta mrtvola z toho vypadla, zafačovaná, taková mumie. No a pak jsem ji chtěl přejet a ono nic, ono to nešlo, jsem ji přejel a nic se nestalo. Až potom, tak někdo mě nabourá, poldové, až potom, nebo napadlo mě, že si mám vzít nějaký silnější auto, a žádný nebylo po ruce, tak jediný, čím to šlo, tak byly poldové, ale tím to taky nešlo zajet. Ale já bych mohl, no nic. Takže policajtským autem jsem ji snažil přejet a nešlo to. Až teprve, když jsem se pořádně rozjel z dálky, protože jsem neměl čas nikam přesedat, tak jsem ji rozjel a byla hotová mise. Takže takovýhle komplikace jsem měl. No já tady zrovna žádný jakový to Ferrari nebo něco takovýho na ten styl tady nenajdu, co je tohle. Zase to je taky rychlý, ale když už, tak už. Tohle to je zase pomalý, no, jako, jak by to šlo. Já chci zkusit, hele, vojenský. To mi ale taky podle mě odpráskne. Mám to zkoušet s tímhletím? Asi aspoň vemu, zkusím, jak rychle jede. Mezitím budu hledat ještě další. Jsou hodně rychlý, si říkám, že bych projel tak rychle, že by mě nestihli pořádně zasáhnout.
A nebo prostě vzít zbraně a odprásknout je, i když je to na čas, musím být blíz, odprásknout je nějak. Pak zase nastoupit a kdo ví, co mě bude čekat na konci toho mostu. Nevím, moc to rychle to nejede, extra pomalu to taky nejede, takže jako teoreticky by to tímhle to mohl zkusit, já to asi zkusím. Aspoň budu vědět, na čem jsem. Tohle je rozhodně určitě výdržný auto, když je to vojenský. Tak když bouchne i tohle, tak je musím prostě odprásknout a nemůžu to tady zkoušet nějakým autem. A i když tím rychlým by to možná mohlo jít, to mě zajímá hlavně, jak odsaď se dostanu. Tady z toho parku, tady s tou kysnou. Já si to asi nějak, tady, že bych to přeskočil, to asi ne. Nebo tamhle vpravo, hele, teď je tam rychlý auto tam. Já si to tady takhle připravím. Tak, tímhle tam určitě na ten druhý ostrov ještě nikdo nejel. To je premiéra. No hele, poprvé jsem vylez od kanálníka a přímo jsem byl nasměrovaný na auto. Takže. Nemusím spěchat, protože stejně umřu. Mám takový dojem, abych řekl, že chcípnu, že se musí prostě postřílet. Než tady blbnout s takovýma vehiklama, že jo, tohle je, to se trefí i slepej. A nebo začnu hořet a potom bouchnu potupně. Co mě tady blokuješ, ty? No tak to je ale čítování tohle. Za první mě skoro netrefili a hned jsem vybouch. A ještě tak rychle. Takže já je musím odprásknout, dobře. Nechtěl jsem to. Chtěl jsem, mohli přežít, jo. Když mě k tomu donutili, tak... Já jsem s... Co to je? Nějaký betonový, ty? Zábradlí. Hlavně se nepřevrať. Dobrý. Tak. Střihnu sem před ručku. Odvírej. Vemu si na to bazuku asi, jo, se s ním budu crcat. Prostě můj obvyklý nákup si tady udělám. Bazuka. To tohleto. Ale vemu si bazuku do ruky. Tak, takže teďka vyzvednu kanálníka, najedu s ním na most, včas vystoupím, odprásknu je, vidím, jestli se mi to podaří, jestli mi to dovolej. Na tu dálku ona ta bazuka taky nemá dosah, kdo ví jaký. Ježišmarja, radši jsem jel rovně, abych se nepřevrátil. Kanálník, která bude teďka úřadovat už na druhém a třetím ostrově. Co to je? Červená. Já můžu, já jsem sanitka. Au. Jo, a taky jsem zjistil, jak se střílí z okna. Ještě jsem to teda neskoušel. Musel jsem si to vygooglit. A zjistil jsem, že jsem to dřív taky neuměl. Ale buď jsem na to přišel, anebo jsem si to taky vygooglil, jestli existoval Google v té době. Musí se koukat na stranu z toho auta. Nastoupil. A pak se dá střílet. Nedá se střílet jenom tak takhle dopředu. Takže to potom vyzkouším. Já jsem vyjel někam na druhou stranu, sakra. No, měl trošku objížďku, abych to měl dál, že jo. Uhněte. Jedu já. Můžu tady vlastně zapnout toto. Mám taky dva různý houkáky. Mám. A dobře si uhnu, taky vypadni. Počkej, já to vypnu. Já nevím, kdy... Já jsem vždycky tak rychle chcím, že jsem ani nezjistil, kde oni byli. Byli tam někde na začátku. Abych to... Dvě minuty na to mám. Já už je tam vidím, tak. Les. Bazuka. Sakra. Dobrý.
Dobrý. Ještě něco? Jo. Snad to bude všechno. Sice jsem úplně neplánoval, že pojedu celou cestu tady tou sanitkou. On nastupuje dozadu nebo co? No jo, on sedí vzadu, je. Debil. Takže ještě tam někde vzadu. A takhle by to šlo. Takže jenom tohle zopakuju a je to. Přes betonový zábradlí. No to ono to fakt nejde urvat. Tak, znova. Nebo já jsem jiný auto. Když už jsem tady. Teoreticky jedno jaký. Jsem mu tohleto rychlejší. Než tu kurumu, nebo co to tam bylo. No. Bezpečně potřebuju sjet. Tudy. Tak. A vemu to semhle. To je zase tohle hrabací auto, to furt hrabe. Ještě když je mokro. Naštěstí není. No nevím, jestli jsem dělal úplně nejlíp. A možná na něj nemusím bazukou, že to je úplně jako zbytečný. Já to zkusím tímhle. Jaký to má dostřel, víme. Tak ono se to klepe při střelbě. Tak to nevím, jestli tímhle něco trefím. Můžu to zkusit, no. Chtělo by to odstřelovačku. Vídej. Tak. Takže kanálník. Ježiši. Nevím teda, jestli jsem udělal dobře s tímhle autem. To je nějaký ještě úplně divný. Takhle to nepůjde. Dej sem ten taxík, to bude bezpečnější. No. Konečně normální auto. Ty semafory mě tady začínají štvát. No, sice jako normální auto jo, ale jede to jako nic moc. Líp než špatně, ale nic moc. Stromy blbý. Tak, já to tady otočím. Tentokrát vylezu zase obráceně. Protože minule jsem tam vlez jinudy. Aha. Následní a hned tady neobcházej to. No, dobře. Naštěstí, že jsi chytrý. No a já jedu zase blbě. Já se zase projedu. No nevadí, důležitý je zjistit, jestli mě odprásknou, takže oni jsou tam čtyři nebo kolik. Toho vlevo jsem si nevšiml. Doufám, že po mě ale zase půjdou poldové, než já to tam všechno udělám. No, uvidíme. Tak. Ne. Mrtvej. Oni ho zastřelili? Proč vylez ten vůl? A tyhle se despawnuli. To není možný. Se dělou vraždy, on tady troubí jako život. No ale hlavní je, že jsem to přežil, že mám zbraně. Ta bazuka byla bezpečnější, teda se mi zdá. Tak tady si přijedu pro druhýho kanálníka. Tak. Nikam se připravovat nebudu. Tohle to nevím, jako jestli si...
Jako šlo to s ním taky, že jo, zabil jsem ho. Ale nevím. Auto už mám načatý ještě od nich. Ale mně to přijde, že já jsem nevybouch předtím, protože by mě rozstřelili to auto. A já jsem vybouch podle mě, že jsem prostě dojel moc daleko. A nezabil jsem je. Že ono je to tak nastavený, že pokud žijou, nebo pokud já nevím, co se tam děje, a dostanu se moc daleko za ten most, tak prostě vybouchnu. Jakože mě sestřelili. Protože to vojenské auto vybouchlo okamžitě. Nedali ani šanci, aby chvíli vydrželo. Ale já si nepamatuju, že bych je takhle zabíjel, nebo s nima něco dělal. Si spíš pamatuju, že jsem to nějak projel, ale to se mi teďka nějak nezdá, že by to šlo. Tamhle nahoře je ten parchant. A hlavně se mi tady nemotej, jak ti neodprásknu. Ale na to kašlu, já mu to takhle. Už po mně jde pohoda, to je ta nemilá věc. Tak. Je to doufám všechno. Asi radši nechám tohle. Nevím, proč jsem si nechal tenhle hnusný taxík, který už je totálně zničený. Nastupuj. Tak, minuta 30. Žiju. Dobrý, doufám, že tady další nebudou. Oni tady jsou! Tyhle ale zabiju. Snad takhle. No super, tak ještě se... Mě tady zavře most. Ještě přijedou poldové, ne? Sem. Ale nastoupíme, nebudeme to řešit. Takže bych si vzal tamhle to auto, to je rychlý. Policajti nejezděte, já si ho nebudu brát. Když se tady stane něco, jde přes držku ten člověk, co vyleze, to bude nějaký bucháč. Ne, pojedu se tímhle, tak rychle. 42, nevím, jak je to daleko. Jestli tady budou ještě nějaký, tak už to nestíhám prostě. Jsou tady! No, nestřílel. Tenhle jo. To se pak zase nedá stihnout, když to chci, když si chci zabít. Co tady je? Dostaň se k telefonu. Aha, nechci, to už mi říkali minule. V zahradách. Zdravím SquizzerGaming.cz, čau. Zase mám nějaký komplikace. Kde to jsem? Já jsem úplně někde. Jsem úplně někde jinde. Jo, já jsem na tom druhém, třetím ostrově. Rychle pryč, to ještě bouchne. Tak já musím zase zpátky. Kdybych si vzal poldy, jestli mají vodemčí, no. Nemají, sakra. Takovou plečku. Tak teďka ještě bych si mohl zkusit vzít to rychlý auto a zkusit to, jak jsem to chtěl udělat minule. To není ono. Ale nevím, jestli to... Spíš si myslím, že to nevíde. Prostě budu muset postřílet a ještě to stihnout. Tady je rychlý auto. Měl jsem si ho vzít. Dobrý. Takže za R-kem. Už se ale musím dostat zpátky. To když už konečně trošku znám ten... To je tudy. Znám ten ostrov. Tak mi odevřou další a pošlou mě tam. A zase vymprdlejs. Tak. Jsem na známém území. Jasně, blokuj mě. Hele, co když dostrčím dolů? To má za to, že mě blokoval. Takže za R-kem. Tohle jde rychle, to nejde prostě projet. To už vím dopředu, že to projet nejde. Se musí prostřílet. Nějak se mi to nezdá. Chtělo by to nějaký tank.
pak by to bylo v klidu. No ale pro jistotu, abych si byl jistý, že to ani tímhle autem nepůjde, tak to zkusím. Aspoň to bude rychlá smrt. Ani nedojedu na třetí ostrov a bude po mně. No hlavně tady s tím, jak je to rychlý, tak se tam ani nebude dát vyklíčkovat pořádně. Jdu nějak někudy jinudy, sakra, to jsem nechtěl. Mám to s kratkou. Co jsem to tady viděl? Pilulku. No, takže teď boom. Úplně na tom samém místě jako se všema. Já je musím prostě vykuchat ručně. Se mi ale moc nechce. Musím zabít tyhle ty na začátku. Potom musím zabít ty v prostředku. Potom musím zabít ty na konci. Kudy to zase jedu. No jde to. A pak to ještě musím stihnout někam dojet. Těma bazukama to jakž tak jde. Tím střílením to je horší, protože se to klepe. Brokovnicí by to bylo úplně nejhorší, ale radši si to koupím, kolik mám peněz. Ale mě nějak začínají docházet prachy. Už mám méně jak 500 000, jsem měl 600 tisíc. A když to nevíde ani teď, tak asi půjdu na tu druhou misi. Tam mě vede taky na druhý, na třetí ostrov. Kanálníka bych zatím odložil. No, ani jsem nikoho nepřejel. Tak je docela splešený auto tohleto. Sanitka na to má právo. No, tohle ten tahač ani nebudu zkoušet krást, protože ten by vybouchl úplně stejně. Jako to vojenský auto. Já se asi připravím teda, no aby neřekli. Ne, počkej, no ty... Bych si mohl... No, dobře. Bych mohl vyjet někudy jinudy, abych to měl blíž, abych tam musel celý objíždět. Ale nechám to zatím takhle. Nastup, si zase sedne dozadu. Doufám, že ho mám. Vysel tam jenom za nohu, ale dobrý. Je. No ještě bych si mohl přečíst, co mi vlastně řekl. Jestli mi neřekl něco důležitého, třeba sedni si do policejního auta a oni tě nechají bejt. To tady pak mám zkoušet takhle trapně, zbytečně a podívám se tam teď. Takže rozhovory. Blá, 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 nelíbí se jim, že si to dáme, mizím, dostaně na letiště, abych to... Jo, najdí jinou cestu. No jo, tak co já tady blbnu? Tunelem jsem mohl jet. No tak, ale teďka už to zmrvím. Protože já nevím, kudy se jede do tunelu, sakra. Jo, možná vím. No, tak mám to ještě zkoušet vůbec. Je mě aspoň normální zbraň tady s tímhle, co se nedá. Hele, já tě zabiju. Tak. Je to sen. Tak tohle. Zjistím, kudy se jede do toho tunelu. To je vedle té nemocnice někde, myslím. A pojedu prostě tunelem, tady to nemá smysl.
Ne, beton. Je průjezdný beton. Takže my si teďka brát nebudu, protože já nevím, kam pojedu. Odsaď, z toho parku. Nebo že bych to vzal prostě tak na blind, já to na blind. Třeba tam trefím. Když už jsem tady, tak. Pojedeme nenápadně taxíkem. No to je dost, on zabloudí na svých záchodech. No tady to přeskočím, že jo, ten na to má energii. Nemá. Tak to jsem mu přecenil, ten taxík teda. Takže já chci jet tam, jenže tam se nedá. Jako bych tam měl. Takže já myslím, že bych jel někudy tudy. Tudy ne. Já nevím, kde je ta nemocnice, sakra. Tady je stadion. Vpravo bude staveniště někde. A nemocnice. Měla být tady někde, taky, snad. Co je tady to? To vypadá jako nemocnice. Už mám času málo. A okolo té nemocnice se jelo do tunelu. No, ale to bych musel jet správně a ne tady do nemocnice, sakra. Tudy. A tady dolů. Minuta. Nejde stihnout. Takže tady bude odbočka brzo. Sakra. Kde to je? Nemůžu je takhle dlouho. Doleva. Sakra, jsem se nepodíval na cedule. Stejně nemám čas, musím to risknout. Jenom podle mapy doleva. Tady už je to jenom o vykličkování těch aut, to by šlo. No, 30 sekund, tak to už nestíhám, to je jasný. ...27 sekund. Ty doleva. No, taky kdybych měl rychlejší auto. To mi to 15 sekund. Tady něco, co se to tady děje? Nic, jenom se jede níž. No, ale půjde to. No, zpátky nepojedu tady tím, tady to vzácpou. Si tady najdu hezký auto. Ještě, že jde chodit skrz dveře. No, ten se splašil z toho. Tady bylo letiště. Dejte mi auto. Aspoň něco. Ježíš, mrtvolácký auto. Co to je tohleto? Nějaký. To je asi ten Sentinel. No. Maňána. Auto maňána. Tady jsou rychlý auta, takže tohleto si vemu. Zastav. Tak, dej to sem. S tím zase musím opatrně, abych hned si to nezničil. Takže teď se potřebuji dostat zpátky. Ale nechci tunelem. Takže to jsem objel takový kus, když jsem mohl je tady přes most, kdyby tam to neblokovali, že jo. No. Opatrně, musím opatrně, nesmím to zničit, nesmím to chytnout. A co, cesta teprve sem, tak v pohodě, ale...
ještě pořádně neznám tu cestu k té... Co dělá, sakra? K té nemocnici. Se nedá bezpečně jet v jednom pruhu. Tak za Erkem. No, myslel jsem si, že tahle mise teda bude kratší. Nakonec. To není taková sranda. Tři minuty na to mám celkem. Má jenom dvě dveře, to musí obcházet, tak to trochu zdrželo. Já se tady ještě zdržím pořádně, takže teďka musím najít nemocnici. Tajem. Tady. Někde. Za tím staveništěm. Abych to mohl vzít tudy, to bych se teoreticky mohl dostat tam dřív, ano, ale měl jsem to vzít ještě úplně tam tudy, jak jsem chtěl původně, ale zahnul jsem moc brzo. Tak, to je tady, tady. Tak, dvě minuty na průjezd. Ježišmarja, průjezd tunelem. Vím, že jsem dřív jezdil po chodníku. To nedopadne dobře. Já mám takový dojem, že já se tady zničím dřív, než mi dojde čas. To byl špatný náraz. Ještě jeden, dva takový a je po mně. Je teď doleva. A možná jedu blbě. Nebo ne? Jako jedu dobře. No, dojedu tam tudy, ale... No, vidím. Takový dojem, že někdy se stalo, že už je dvěma cestama, jedna je delší, jedna kratší. Jasně, zablokuj mě, ježiš, to je takový pako. No, tak teď pojedu proti směru. Dobrý. Kolik mám času? Minuta. No, to není moc. No, moc rychlejš to jako nepůjde. Nevidím! Kudy jede. Aspoň mi uhejbá. 50 sekund. Taky se vrazí v protisměru. A je to tady. Teď. Kde? Já nemám auto. Dělej. Už nestíhám. Okamžitě nastup. No, ještě že počká u těch dveří. 20 sekund. Nejde se stihnout. Bych aspoň věděl, kam mám dojet, jo? Na letiště, a tak kdo ví, kde? To je tady vedle někde. Nebo jsem jel dobře? Já jsem jel dobře. Ne, jo. Jsem jel blbě do tunelu. Ale tam už jsem viděl cíl. Musím podívat, kudy se tam dá dojet. Tamhle dole byl cíl. To jako jsem měl, je to ještě takový kus, jako tudy, dolů, sem, to bych nestihl, a tady. Tak to bude jen tak. Ale kdybych tam na začátku, než jsem vjel do tunelu, nestratil čas a jel jsem rovnou, tak to vyjde. Takže teďka potřebuji najít zase dobrý auto. Nebo kdyby mi nechytlo v tom tunelu, že jo? No tohle by možná stačilo, ale ne tohle zničený už. No tohle najdu všude. Tak asi nechám tohle. Teda přesednu do tohohle novýho. Nebo Poldy bych si mohl vzít.
No prostě vemu, co bude po ruce, něco rychlého. Pohdy si jen tak nevemu, hele. Jděte pryč. To už neuviděj, tak. Já nic nevidím. No, dobrý, most tady je. V tomhle nemůžu jet. Musí vyčistit, než to udělám. Než vyjedu vůbec. Nevidím nic. Proti směru je klid, tak je to dobrý. Tady připravím. Tak. Co se děje v chatu? Zdravím Jana Srba. Vezmi si tu motorku a věď na střechu a máš to. Tady ale nejsou motorky. Motorky byly poprvé až ve Vice City. Kde mám auto? Tady. Tak dělej, nastupuj. Jedeme do nemocnice. Tak a tentokrát správnou cestou. Ty jare, to tady musí být zalidněný. Už ničím auto. Že tady jsem to mohl stříhnout šikmo, ale tohle je bezpečnější. Teď nevím, jestli jsem měl tudy. A nebo až tam dál. Zdá se mi, že tudy, dobře, takže jsem tady brzo. Tak, 2 minuty a něco mám na to. Předtím jsem měl jenom sotva 2 minuty, no tak takhle to nepůjde, pánové teda. Tímto autem nebudu moc jezdit. Tohle prostě chytne. Teď jsem se měl podívat na tu ceduli. Já mám takový pocit, že kdybych jel jinou... Kdybych jel doprava, takže to... Se tam dostanu dřív. Možná. No, možná taky ne. Ono je to takhle jako vyměřený. By to bylo úplně těsně. Nebo těsně. A jsem předtím jsem ztratil dvakrát hodně času, protože za prvý mi hořelo auto. A za druhý jsem hledal cestu k té nemocnici. Takže teďka, kdybych tyhle dvě věci vynechal, nic neuvidím, tak by to mělo být úplně v pohodě. Takže oni mě tady začnou blokovat. Kolik mám ještě času? Minuta, ale mám dost času. Když nezačnu hořet, by to mohlo vyjít. Tady po mě začne střílet, to mě ale nezajímá. Jich tam bude hodně. Přežil jsem toho, dobrý. 40 sekund ještě. No, pohodička. Jsem to asi 5krát opakoval, ale pohodička. Terminál B. Zajít do garáže pro zásoby. Jdu si vyzvednout zásoby. Ale asi bych si měl vyměnit auto. Ne, radši ne. Pojedu radši opatrně. Náhodou by mě tady čapnul nějaký polda, ještě by mi to zkazil. Ale zase na druhou stranu, když mi to začne hořet. A kde je tenhle ten... To musím jít zase zpátky, jo. To se mi nějak nezdá. Na záchody, že bych měl zajet. Se mi nelíbí, že po mně střílej. Vidím, kam mě to dovede. No, já tam mám stejně ještě misi. To je ta těžší. No, takhle se mi to líbí. Smykem celá zatáčka.
No jo, do záchodu se podívám a tam bude nějaká odměna. Nebo ne? Vypadá, že jo. No, asi ne. Tak sakra, kde to je? Takže už to vidím, už je to blízko. To bude asi tady v té garáži. Postarej se o mýho neprůstřelného patriota. Uvidíme se v Miami. 20 litrů, takže tohle je nesprůstřelný, ale nějaký věci. Seberu. Vemu si to. Tak tohle je neprůstřelný. Patriot, vypadá to normálně. Jen jestli nekeca. Já to tady budu opatrovat. Pak mě to bude stát život. Já si to dám radši do garáže pro jistotu. Mám to tady kousek. No. No a to vlastně škrábnout můžu tady. To se to v garáži opraví potom. Jsem ve špatné ulici. Tak. Tady mám plno, ale. Musím něco vyhodit. Sakra, tady mám samý dobrý věci. Policejní auto. Asi tohle jsem si zastavil hezky dobře teda. Sakra, dobrý. Uklidíme. No, sice dám sem do garáže, ale teďka jdu dělat mise na ten třetí ostrov a už se sem nikdy nevrátím. Už to vidím. Si to tady rovnou uložím. Bych na to nezapomněl jako včera. Takže tohle to si přemažeme. Uloženo. Tak, vemu si rovnou tohle rychlý auto, co jsem si tady vytáhl. No a zajedu si za Dčkem. Ne za Dčkem. Za Dčkem. Ten mi dá, misi zase na třetím ostrově s tím letadlem. Tam mám něco dělat. Oni se tam minule za sebe vraždili a failnul to. Ani jsem za to nemohl. Zbraně mám. Jsou 1180 návojů. Já jsem se ani nepodíval vůbec, co jsem s tou vzal pořádně. Aha. Střelečka, 30 bazuk. Plamenomet. Zkoušíme. Jo, jsi mi zapálil kres v okno, to jsem nechtěl, já jsem to chtěl vyzkoušet. Jsem nevěděl, že to má takovou prostupnost. Byl omyl. Pryč. Pohoda, zmizni. Furt jde po mně. No, nese třesu. No, ale to nějaký místní polda, ten mě nezajímá. To otočím. Tak, doufám, že tohle není na čas, ale mám takový pocit, že je. Jsem si nechal plamenovat. Už jsme taky slyšeli včera. Vemu si tohle z toho ruky. Není to na čas. Ale já nemám 100 životnosti. Tak. Musím jet na třetí ostrov. Že mě to ukazuje tudy. Tam vlezu na letiště a oni tam něco šašejí, ty gangstři. A jezdí tam letadlem po zemi. Jenže oni se předtím tam s ním bourali, až ho zapálili, zabilo je to. A jsem se radoval, že jsem nemusel nic dělat, jenže mi failovala mise. To bych se vlastně taky mohl podívat, vlastně, co mi říkal.
Rozebírají letadlo. Bla, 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 přejít přes most, jasně, zajedu. Podplatil jsem ochranku. No, to mi toho řekli, majetek bude čekat v hangáru, tam budou čekat ty, co mě budou chtít odprásknout. Ale, jeď. To zapíchlo do země. Zajímavý ukaz. To jsem ještě neviděl teda tohleto. Tak, tam bude totiž to Dodo. No. Já než jsem se z těch rozkoukal, tak byl konec. Au. Trošku mě to rozhodilo. No, tamhle je někde ten hangár. Asi vylezu radši. Odbouchnout, protože... Aha, tak to jsem odbouchnout nemohl. Jediné vodítko bylo... No tady byly všude ty... To je těžký potom. Tady bylo Dodo, to tady není. Když jedno auto mě chce zajet, a druhý úplně stejný, když odbouchnu, tak je mise fail. No, ale předtím jsem... No nic, no, tak musím sem dojet. Tady to pořešit, no, nenechat se před. Já nemám auto, já nemám nic. Musím pešky. No tak, to bude dlouhá cesta. Ale není mi jasný teda, proč předtím to failo. Když to vybouchlo vevnitř, v tom hangáru. To prostě nesmím zničit, já nevím co. Letadlo si nemůžu vzít, mám dojem, že ne. To má moc hnusnou grafiku na to, aby šlo ukrást. Aspoň abych se dopravil tady na parkoviště. Mám nějaký vozejk, co je tohle? No to taky nepůjde. No a to je teda jediná mise, co já můžu dělat. A pak tam mám tamhle ten telefon. To je to střílení z okna. Ale to je... O, červený telefon. Možná to je taky nějaká hlavní mise. Já se odsaď nedostanu. No tohle... Já to asi budu muset vyřešit hrubou silou. Co bych dělal, kdybych neměl bazuku? Bych tam musel najít nějaký auto. Tam je určitě hned za rohem nějaký auto. Já tady jdu pěšky. Hasiče si můžu vzít. Hele, to bych mohl splnit hasičskou misi. To jsem ještě neskoušel. Že to bych někde musel něco zapálit nejdřív. To není problém, mám plamenomet. Houkačku. Má jenom jeden typ houkačky. No. Tady něco k hoření bude. Nedá se s tím nějak otáčet. Musím se podívat na ovládání. Nastavení. Ovládání. Přenastavení. Střelba, tady to bude s tankem, na numeráku, 4, 5, 9, 6, 4, 5, 9, 6, proč takhle blbě? No, funguje to. Nahoru, dolů. Takže já vylezu. Tohle to trošku podpálím. Jsem to podpálil trošku moc.
Nestínu hlasit. Dobrý. Aha, tak to mi nebere, to já musím dělat tady tu misi. Speciální. Když to zapálím sám, tak to neplatí. Zkusím to. Jenže já tohle město neznám. Tady se někam dostat to teda nevím. Navíc to je někde úplně někdo ví kde. A tenhle skokánek už znám. To nedopadne dobře. A jo, dopadne. Hlavně ne do vody. Dobrý. Dělat bláznivý skoky s hasičským autem. No, už nestíhnu. Dílek nula. Tak další. Chci něco uhasit. Tak kde pak to máme, ten oheň? To je asi někde daleko. Nemůže hoře hned tady. A ještě to tam nevede, ta cesta. Tak takhle ne, bych tady jezdil furt. Ale já si mu tady normální auto. Musí taky normální zbraň. Hele, balíček. Vemu si balíček teda ještě. Jen tak, ze zvyku. No, zajedu za Dčkem. Dáme tu misi ještě jednou to zkusit. Tak, takže já se musím dostat. Nikdo si to nevšim. Já se musím dostat zase, hele, kam to vede? Nějaký park. Kam se to dostanu? Nahamru. Nějaký piknik, to bych mohl rozjet, tak. Pořádně. To je všechno. Tady bude určitě nějaká mise. Nebo s tím hamrem, kdybych ho teď ukradl. Ale já ho nechci krást, protože já jedu zpátky za Dčkem. Ne, do vody ne. Tak, tamhle most, jedu na most. Ta voda tady okolo mě znervozňuje. Mám takový pocit, že v ní skončím. Ono to tam nevede, ježiš, kam jsem se to dostal. Co tohle zase tady? Podjezd, tady nějaký další most. Já jsem to vlastně přeskočil na druhou stranu. A teď jsem někde úplně oddělený od zbytku světa. Aspoň se podívám, co je tady novýho, ale tunel. Tam se nedá jet. Mě to nezastaví. No tak asi zastaví, no. To zase... No vlastně, kolize ve vzduchu, takže tam nemůžu ani skočit. Kdybych vylez na auto a chtěl tam skočit z auta, to nepůjde. To je škoda. No, tohle je trošku divný, že by takovou hnusnou cestou se jelo na přehradu. No, ale teď už jsem snad na té druhé straně, kde chci bejt. Tady je nemocnice nebo co, mám takový dojem. Už se mi tohle narodil. Tady už bych to měl poznávat trošku. Pěkný kolotoč. Tak
Je tady ten nájezd, nebo není? Tamhle už vidím most. Jo, a dobrý. Ještě bych mohl vyzkoušet se nechat, ale tamhle balíček. Se nechat vyníst tím prostředkem mostu nahoru. Určitě jde, ale už jsem tady pozdě. Teď si hodíme dolů zase nějaký auto. Jdeš na porážku, ty. Mňau. Ty taky. Oni se splašejí a skočí tam sami. Tak. Čím jsem se tady kolečkem jsem se díval dozadu. Nic na dalšího schození tam nebylo. Takže ještě jeden pokus s Dčkem. Tentokrát odprásku jenom to, co mě chce zabít. Ale to mi nepomůže. Protože jsou sebevrazy. Že? Rychlý auto. Bych si mohl vzít. Ani tady poudá není. Tak, vypadni. Infernus. Zajímavý název auta. Tudy jsem nechtěl, ale když už musím, tak to takhle v obědu. Jsou dokonce i kaluže na silnici, jsem si nevšiml předtím. To je vymakaný. Ne. Ještě bych se mohl podívat, kolik procent mám hotovo. I když já nejedu na 100%. Aha, tam ty telefonické mise jsem tam třeba nechal. Bych se mohl taky podívat. Statistiky. Ono, než to vyjede. Procent dokončeno. 40. Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authority seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Ještě si to přečtu jednou. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. Jasně, jasně. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft letounu. Tak proč jim jako vadilo, že jsem odprásk tamto auto? To nemá s letadlem vůbec nic společného. A teďka ještě nebudu moc odbouchnout ty výbušný sudy. To je jasný. Protože by to schytalo to letadlo. Ale já nevím, proč oni do něj nalézali. Tam měli poklidně čekat na mě, až je zabiju. Ale musí to. Na čas to není. Že vůbec nevím, co to tam zkouše, ježíš, takových aut. Důležitý je, že mám schovaný to neprůstřelný auto. To se bude možná hodit, jestli je to teda pravda, jestli nekecal. Jsem teďka nahoře. Co to se mnou zvedne? Doufám, že se nepřevrátím. Dobrý. Jezděj mezi těma pruhama jak posedlí úplně. Nevěděj kudy kam. Dobře. Tak. Co bych šel pěšky, že bych si tady nechal to auto? Kdyby něco. Takže co se tam děje? Zatím se neděje nic, já mám i ostřelovačku, můžu si to přiblížit. Tady bych to mohl odprásknout, ale tím bych mohl zničit i ten vnitřek. Já to zkusím vzít z dálky. Třeba mi to vyjde. Že bych je odprásk z dálky. Tady to ještě není. Ale proti poldům se hodí.
Takže tebe odprásknu. Tenhle se splašil. Moc mu to nepomohlo. Prší. Prší, ale nic nejde. Kde je to druhý auto? Zatím to funguje, tahle taktika. S letadlem nikdo neodjíždí. Ale to druhý auto někam zmizelo. No to mě teďka nezajímá. Potřebuji zbavit těch lidí. Jo, takže ono to ukazuje na auto. A na... Vystrž hlavu. A už máš po hlavince. A to je budu hodnější, tak. Dobrý, hele. Měl být hotový. Já tak to neukazovalo na auto, ukazovalo to na letadlo, který bylo za autem. Doufám, že tady už další nebudou, když už mi to odsouhlasili. Já nechci s tímhle. Vystopuj Kolumbice a získej zpět. Už jsem je všechny popravil. Společnost staveniště, možná to odvezli tam. Já bych potřeboval odvést to letadlo do garáže. Jak vykupujou na prvním ostrově. To mi chybí do sbírky. Ale jsem v misi. To by mi asi nevzali. No, mám je tímhle autem asi, jo. Bude výdržnější trošku. A taky budu možná nenápadný. Takže ještě někam. A už myslel, že bude hotovo. To s tou ostřelovačkou to bylo rychlý. To mě bavilo. Na staveniště. Staveniště je přece na druhém ostrově. Mám tomu věřit, že ta mapa tam ukazuje. Asi jo. A doufám, že to nebude ta mise s tím vrtulníkem. Na dálkový ovládání. Doufám, že to nebylo tady v té hře. A byla strašná. Rychle musím stihnout. Dobrý. Směru zase nic nejede a všechno se tlačí tady. To se mu tam tudy. To je zajímavý, vždycky když jedu z mostu tady zpátky, tak v protisměru nic není. To nebude náhoda, to bude prostě programová chyba nějaká. Takže na staveniště. Všichni musíte sem zrovna. Tady mě ale nemají rádi vody jak živá. Jo, takže tady, že bych zajel dovnitř. Tady budu trošku bezpečí chvíli. Musím do karteláckého auta, jo. To se mi nelíbí. Ne. Tamhle je nějaký parchant zatím. To ukazuje na něj, a ne na to auto. Oni to tady hlídají. Jenže... Já s váma vyběhnu. Sakra! Potřebuji vyšší auto. Do hlavinky. Blha. Ne, nevíte o mě ještě? Bez ruky? Tady pak jste ještě. A to seš ty, tamhle řveš. Tady seš.
Sakra. Já k ním nechci na ferovku. Tímhle bych ho mohl trefit tudy. Moh? No. A teď musím na ferovku, sakra. A že bych, já bych si vzal radši tady auto. Ještě se zdá, že jich je tam dost. Jo, když bych se podíval tady ze zhora. Vidím tam něco. Radši to ještě čeknu. No jo, něco tady vidím. Tu hej. No, taky něco vidím, ale to skoro nevidím, to si musím na to posvítit. No jo, je to on. Tak. Už nic nevidím ani neslyším, ale stejně on je ještě tady za. No, si to radši vemu tudy. Maria. Je tamhle nalevo a napravo. Takže nejdřív tohle. Tak. Tohle musím bez přibližování, protože takhle ho neuvidím. Musím na to ručně už. Uj, mě tady děsej. Takhle se to dělá. Tam je tam ještě dost asi. Nějak moc aut, neměl bych to odprásknout. Já mu tam dám dárek. Dobrý. Tady u těch aut to není moc dobrý. Živej. To není dobrý tohle to. Tak na to musím jinak. Mám jenom 38 životností. Dobře, chtěl jsem ho zabít napřímo, ale když nechce, to půjde jinak, no. Sakra. Vidím ho. Tak, vylez. Vystříš hlavu. Co? Tak, a je to. Doufám, že je to všechno. Už teď nikdo nekecá. Jsme se výtahem nahoru do věže, jo. Takže to asi všechno je. Tohle bych si mohl vzít tu zbraň. Kde je tady výtah? Tady. Jsi vzal pistolku? Tu ani nemám. To je vejška. Já mám malou životnosti, nechtějte po mně střílení. Odpráskně! Odpráskně! Odpráskně!
Co je zase tohle? You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother. I never killed no Yakuza. Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. No tak ale dělejte, pořád tady po mně střílej, už byste je mohli vykuchat. You, drop by later. I'm sure I'll require your services. Please, amigo. Don't leave me here with her, man. She's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, amigo. Amigo. Ježíš, on ještě není konec. Můžu si to vzít? Radši si to nevemu. Radši pojedu tímhle. Ještě bych ho přejel, oni by po mně šli, zabili by mě a byl by konec. To ne. Sakra, to je nějaká dlouhá mise tohleto. Rozbitý věru. Rychle dojet to, dokončit to. Jdu za Dčkem, jak to tak vypadá, to vrátit tu misi, nebo říct mu, že jsem to úspěšně dodělal. On mi bude věřit a hned mi dá prachy. No a to bych musel jít správnou ulicí, že jo, a ne takhle okolo. Moment, co se to... To je ještě v ulici dál. Konečně jsem tady. Tak. I s docela schopným autem. Teď už je doufám konec. Já už jsem skoro mrtvej. Dej sem prachy. 50 litrů. Tak se mi to líbí. Furt nemám 600. Furt jsem v mínusu. Teďka další už misi hrát nebudu. Ale mám tady dvě možné mise. Telefony nepočítám. Se to teďka půjdu uložit. A pokračovat budu zase zítra. Takže teďka budu mít dvě úplně nové mise, které jsem ještě neviděl. Letos, řekněme, v tomhle desetiletí. Poldové tady jsou. Já jsem nechci. Ježiši Maria, já jsem ho nezajel, ale on žije. Tamhle ten masku. No, trochu mě to rozhodilo. Dobře, tudy. A domů. Do parku nepojedu. To nezatáčí tohleto auto. Tak to musím jít zhora. Jiný přístup tam není, jak to koukám. Tak, tohle to teda... Tohle už jsem nenacpu. Tady to já mám plný, že jo? Hm. Takže tady si to uložím. Baseballku si nebudu brát. A potřebuji potom příště, až si to náhodou, tak jít do nemocnice a vzít si tam životnost, protože jí mám málo. Takže 7, 8, 9... No, to ještě přepíšu tady teda. Ano. No, a zase příště. Tak čau. Tentokrát jsem si to uložil.